Jo, takže čus. Nevím, jestli jste nám to zbaštili, ale má to opravdu šokoládu a nikdo nikam nešel. Kecám. Tak. Tady to vlastně. Jo, já vím, že vám to přijde divný, že děláme vlog za vlogem, ale prostě s tím vy nám do toho nic nemáte, udělejte si vlastní kanál a pak někoho noste. Jo, tak my si to jako točíme, prostě pro zábavu, že jo? Ano. Ale to dělám pro vás. No, aby prostě taky byla nějaká sranda. Jo. Těšíme se na Tomáška. To jo, lidi, zítra to bude. Já tam škoda nebude. To nebude z technických důvodů. Jo. Já to řeknu. Ne, tak si řeknu teď. Patrik bude muset jít na čokoládu. Ne, Patrik bude muset jít na rovnáka, takže zrovna nebude moc. Ano. Kdybyste nevěděli, nebo nemáme na pevno, máme na sazovací. Ještě? Kde jsem skončil? Jo. Teďka jo. Jo, prostě. Takže ale, jestli vidíte, na tajce u Dominika. No, teďka jsme u mě, třeba nějaký další vlog. Já to mám luxusnější doma, ale... A někdy budeme natáčet u mě vlogy, ale to málo kdy, protože... No, někdy jo. Někdy myšlenky. Někdy budeme natáčet multiplayer, jakoby, a speciály, jako, to už vám říkali, třeba fidget, jak se říkal, shake. Fidget. No, oba dva to neumíme říct, no, já vím. No ty jaký, no, užíme. Všechno dobře, doma nejlíp. A já vám neřek, a bude to speciál, až bude speciál, tak uděláme. Uděláme livestream velký a možná uvidíme, jak to půjde a budeme natáčet různý hry. No, různý hry. Já asi koupím ten notebook, jako jsem říkal tam. Já na tom budu moc natáčet, tak Shakea a ještě nějaký ty hry, prostě který to jinak ten počítač nebude zrovna na hry. Jo, bude to docela levný počítač, ale aspoň se nebude sekat kamerát. Ale jestli z mnoha nevíte, tak nemáme ještě ani Facebook. No, a Facebook se ani nechci mít. Ale možná, uvidíme. No, ne. Nemám hrát prostě. Tam si každý zaletek v počítači, začne si tam udělat svoji Nedáváte nám. Máme svůj názor a vy máte taky. Takže si určitě dejte novou fotku. Tak. Já to tady myslím, Tak. Neslyšíte. Jo. A doufám, pokud se těšíte na zítřejší, prostě na zítřek, až jak se doma zblázní, až se doma zblázní. A kdybyste někdo neviděli nás moc krásný lípy. Krásná lípa neříkej místo. Ano. Asi to jasno. Píp. On mluví hodně často. Hlavně já. Jo, hele, tak a teďka bychom si furt nedělali jenom srandu. Tak, už jsem se vás ptal, jak se doma zvládne, z toho bude na mě určitě naštvaný, Patrik tam zrovna nebude, to máš výhodu, brácho. Nemám. Těšil by se? Neboj se, všechno uvidíš tady na videu. Všechno sem dám, všechno natočím a... Co lidi? Jo, něco jsem jenom slyšel. Jo? Nevím, to bude... Ano, pojďu mám debíka, nemám. Tady je hodně zvuku. Jo. Nevím, ale asi jo, budeme natáčet ty parodie. Jo, viděli jsme prostě hodně parodií, třeba, nevím. Určitě vám dáme odkaz. Prostě, takže... Jo, vidíte to přímo tady, odkaz.
A Já to přišlo tady. a nebo tady, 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 tady. Nebo tady. Nevím. Jo, tak a to bude odkaz na náš vlastně druhý kanál. Tam, kde se budou natáčet pouze parodie a žádný prostě, ne žádný pomsty, nic Ano, takového. tak to bude na tom plus. Jo, to bude na tom plus, přesně. Tam. Tak, a co bychom vám ještě řekli o šejku? Tak, o šejku. Tak, určitě, Já vám řeknu tady, že já zrovna začínám. jo, a protože vás mohli si změnit, jako prostě dělejte srandu, že je to taky malý level, že dět máte nejtusa Alpa, jo, a to má taky malý level, takže jako nechápu, proč byste měli nějak si vymýšlet zase něco. No, hejt si. No, přesně. Takže, a pokud jenom na to čekáte, budete zase vidět prostě gangstry, jak prostě, že si, prostě hele, až nám někdo dá dislike, moc vás prosíme, až ty, který dají dislike a nám dají jejich kanál a uvidíme, co oni tam budou mít. A pak si to srovnejte, jo? Protože já fakt nechápu, proč tam jsou takový hejkři, který jenom čekají na nějaký video, aby ho mohli zdisovat. To fakt není. Jo, poznámka. Ale řeknu vám něco, že my moc nehrajeme Minecraft. No, Minecraft, já jako nevím, mě to tam moc nebaví. Jako jsou z toho dobrý let's play, prostě něco z toho. Jako mě to moc nebaví, ale... Někdy je to pí. A nebo píp. Když to je dobrá hra, pak to je zase píp. Pak to je na píp. Jo? Takže, ale on hodně mluví zkratky, takže omlouvám se vám za něj. Jo, já jsem prostě nespočít. Víte, já prostě furt prostě jenom píp. Přiznám se vám, že já taky nevím mluvit zkratky. Někdy hodně A potom píp. a potom pí, pí, pí. Patriku, ty jsi Ale tak... nadáváme na vás. Patriku, ty jsi takový píp. Jo, píp. Přestaň. Omlouváme se vám. A už jsme to asi ukončili. No nevím, jo, ještě jsem chtěl něco říct. Jo, co jsem chtěl? Ty vado? Ale ty speciálky na ty se fakt těšte. Ale tam video tam. Ale hlavně nás odebírejte. Nějak žádný speciální neuvidíte. Jo, mimochodem. Závorka. Dobrý. A uvidíte sami, hele, my už to natáčíme 8 minut, já mám limit 15 minut a nechci tady zbytečně zdržovat, my už prostě Ne, 10 minut. No, já mám limit 15 minut. Jo? A prostě, to je asi všechno, já zase nechci zbytečně zdržovat, protože my když už nemáme slova, my to tady totiž máme napsaný na textovém dokumentu, vlastně věci. Takže my natáčíme ze webkamy na notebooku. No, takže vlastně... Ale nebojte, budeme natáčet z našeho pohodnějšího. No, my víme, že tady to má docela blbou. To je divný zvuk. Hlavně na mě. Jo, takže ještě jednou závorka. A co bude v té závorce? To vidíš potom sám. No, takže počkejte, nasměruju si to přesně na 9 minut. 4, 3, 2, 1.